Kladenská průmyslová škola oplakává dva své studenty, kteří zemřeli včera během autonehody. Tu zavinil jeden z nich, a to když předjížděl v zatáčce. Řidičský průkaz měl přitom jenom týden. On a jeho 16-letý spolužák jsou mrtví, jejich kamarád je vážně zraněný. Bolest, slzy, nepochopení. To vše je v očích kamarádů, spolužáků a učitelů 16-letého Zbyňka a 18-letého Karla, kteří už nikdy neusednou do své lavice, nikdy nedokončí, co si přece vzali, nikdy si nesplní své sny, které byly i o rychlých autech. Moje budoucí auto. To jsme vlastně tady s pánem vyprošťovali. Je to jako hrozný, jak to, jak prostě jako ve chvilce to prostě skončí a bolí to. V našich školních dílnách měl rozdělanou práci a bohužel už se k ní nikdy nevrátí. Nejsou od dnešního dne ve škole a už tady nikdy nebude. Mladíci doplatili na školáckou chybu, předjíždění v nepřehledné zatáčce. Možná, kdyby měl řidič více zkušeností, kdyby se nepředváděl před kamarády, nemuselo to takhle skončit. On se ale rozhodl cestou ze školy ve velké rychlosti předjet svého kamaráda a nečekal, že se v protisměru blíží dodávka. On jel, dostal smyk, nezvládl ho. Napálil to prostě do protijedoucího auta. Pod jeho koli zemřel on i jeho mladší spolužák. Třetí spolujezdec je vážně zraněný. Stejně staří kamarádi, kteří dnes přišli k místu nehody zapálit svíčku, teď sami varují ostatní před podobným hazardem. Určitě, aby se jako nezahrávali jako prostě se životem a nemachrovali. Nehodami mladých řidičů se zabývají dopravní experti. Několik let se snaží o změnu v zákoně, která by snížila počet smrtelných nehod 12-letých. No a s námi je teď ve spojení dopravní expert Robert Kotal z Dopravní akademie. Řekněte, jak časté jsou nehody mladých řidičů na našich silnicích? No bohužel, nehody mladých řidičů jsou velmi časté. Je to zejména doba do 2 let po získání řidičského průkazu a pokud ten průkaz je získán právě v těch 18 letech, tak mezi tím 18. a 20. rokem života ta doba je opravdu kritická. A ono se už dlouho mluví o zavedení takzvaného řidičáku na zkoušku. Bylo by to řešení? Jednoznačně. My už 15 let se snažíme ministerstvo dopravy přimět k tomu, aby iniciovalo změnu zákona a řidičský průkaz na zkoušku u nás byl zaveden. Zatím teda je to bez ohlasu, i když teďka teda to vypadá, že snad někdy v příštím roce by taková věc mohla být zavedena. Například v Rakousku, když řešili podobný problém, tak okamžikem, kdy zavedli řidičský průkaz na zkoušku, okamžitě klesla nehodovost mladých řidičů o 25%. Děkujeme za vaše odpovědi.